děkuji. Teď v následujících minutách, když jsme se ještě měli dále točit okolo toho tématu důvěry, tak jak jsem já pochopil tu námitku paní Kandikulioty, tak se složení a ta personální transparentnost, řekněme, odvíjí od nějakého obecného předpokladu, že nevěřím policistům, tudíž nebudu věřit ani policistům v inspekci. Oproti tomu je ten názor, který říkal pan Bílek na závěr, považuji za výhodné, že jsem policista, že jsem prošel zkušenosti policisty, protože té policii rozumím. Já svoje bývalé angažmá v policii, a to prosím nás vůbec neprezentifikuju, tak vnímám jako výhodu. Za to 28-leté působení v policii znám poměrně dopodrobná strukturu tohoto největšího bezpečnostního sboru a dokážu si najít ty slabiny toho systému. Určitě je to nějaká určitý druh výhody, ale v čele inspekce přece může být i osoba, která má znalost práva, může to být bývalý soudce, bývalý státní zástupce, který ale nemá takovou nějakou tu kolegialitu s těmi policisty. Já jsem odpatřil těm poslancům, co prosazovali do zákona, aby ředitel GIPSu nebyl příslušník. To si k tomu přiznám. Není to nic proti panu Bílkovi, ale bylo to jednak z toho důvodu, že ta zkušenost zahraniční taková je a je dobrá. To je jeden důvod. Potom druhý důvod je takový ten optický, jo, že skutečně jsme volali po nějaké nezávislosti a ta nezávislost je vždycky daná tím, že přijde někdo jakoby zvenku, ne přímo z toho prostředí. Já jsem to prosazoval ještě z jiného důvodu a to je ten, že máte funkční období a po skončení toho funkčního období vlastně podle toho zákona, to se tam potom muselo doplnit, jako kam s tím ředitelem, že jo? Kam s ním, to je velká otázka. Ano, z toho zahraničního, z toho anglického modelu, vlastně tam ta personální politika je transparentní. Tam lze dohledat, kdo jsou ti lidé v tom v čele. Určitě tam jsou všichni řadoví zaměstnanci zveřejnění, ta jména, to ani není potřeba. Ale prostě ti hlavní hráči té instituce, kdo to je, jaká je jejich minulost, prostě životopis, proč by tam taky nebyla fotka. Znova opakuju, generální inspekce, a to je ten její hlavní důvod toho konstatění, tady je proto, aby odhalovala, prověřovala a vyšetřovala a navrhovala státnímu zástupci jejich účelování. Kvalifikovaný pracovník, který, nezlobte se na mě, je přetřásán jiných jeho jméno, tak jako si nemyslím, že by měl veškeré podmínky ke své práci. Aby náš inspektor měl vyvěšenou fotografii na webovských stránkách, a to se týká i těch vedoucích představitelů. Takže je mi líto, tady se asi naprosto neshodneme, ale já na tomto budu skálu pevně trvat. Neustále se točíme kolem toho tématu. Důvěra je spojená s personálním obsazením a do jaké míry to personální obsazení zveřejnit nebo nezveřejnit. Žádný služební zákon nám nic neomezuje. Kohokoliv se mi zeptáte, to vám řeknu. Takže skutečně ta pozice je naprosto odlišná. Si ani nemůžeme dovolit si hrát na nějakou bezpečnostní službu, na nějaký bezpečnostní úřad. Těch informací je tam samozřejmě celá řada, ale to je všechno právě spojeno s tou důvěrou, že pokud bychom jenom naznačovali něco takového, že máme tady ombudsman, ale neřekneme vám, kolik má zaměstnanců a kolik to stojí a co vlastně ti zaměstnanci dělají, tak slušně řečeno, můžeme zabalit. Co bych jako pochopil, je prostě jakési odstřížení se teď od roku 1. ledna 2012 od těch bývalých inspekcí, které byly, a rozjetí jakési nové politiky toho úřadu, té instituce jako takové. Generální inspekce se ani nemůže odstřihnout od nějakých bývalých praktik. Za prvé proto, že nikdo nikdy neřekl, že ty bývalé praktiky byly jakýmkoliv způsobem špatné. Určitě mnohem důležitější je právě ta skutečnost, že jsou tam pořád ti stejní lidi. Takže pokud v případě nějakého policejního násilí inspektor vyslechne podezřelé policisty za 3 měsíce a tento člověk stejný je tam i nadále teďka, tak já mám velké obavy o tom, jak bude vyšetřovat ten nadále. Dělat jaksi takovéto šablonovité soudy a priori souzení těch lidí, já bych to nedělal.
U nás skutečně je několikafázová kontrola. Za prvé začíná u toho vedoucího pracovníka a mohu vás ubezpečit, že ta skutečně probíhá velmi důsledně. Dále pak je zde dozorová a dohledová činnost státního zástupce a v neposlední řadě je to činnost jednotlivých představitelů těch politických orgánů. Takže já prosím, bych potřeboval toto konkrétně, abychom to dali prověřit. Pokud to diskvalifikuje toho příslušníka pro to, aby nemohl vykonávat tu svou činnost, tak samozřejmě ta příslušná opatření provede. Jedna z těch důležitých novinek v pravomocích a povinnostech inspekce je povinnost analyzovat trestnou činnost jako celek a vyvozovat nějaká doporučení. Tak jsem říkal na začátku, že ty doporučení musí být neprůstřelné, že ta naše činnost musí být prostě pokud možno rychlá, pokud možno neformální, pokud možno do ní zapojit i ostatní prvky té veřejné správy, média, snažit se zkrátka přesvědčit o tom, že to, co děláme, má smysl. A důvěra o informacích, důvěra o tom, co prostě ti lidé ví, anebo chtějí vědět. Protiprávní činnost začíná přece někde u nějakého služebně nebo společensky nepřijatelného chování. Jestliže se příslušník chová nevhodně na nějaké veřejné shromáždění, ještě to nemusí znamenat, že by měl být potrestán. Ale může to o něčem svědčit. Já teď jsem oslovil ředitele jednotlivých bezpečnostních sborů, abychom našli ta témata, ty oblasti, ve kterých se na tomto budeme dohadovat. A myslím si, že se prostě shodneme, že ty témata najdeme. Protože jestli bezpečnostní sbory chtějí očistit, tak se musí začít u těch detailů. A není to jen o tom, že bychom hned někomu stínili hlavy nebo ho dávali ke kázeňskému řízení. Ale v tom vidím ten hlavní zásadní efekt těch informací o protiprávní činnosti a těch metodických doporučení. Takže nejen prosím analýza těch případů. Já mám obavy, aby se to právě tyto případy k té inspekci vůbec dostávaly. Když například občan je nezákonně omezen na osobní svobodě, zavřen na celu, tam ještě dostane nakládačku od policistů, tak potom, co mu zbývá, podá nějakou stížnost a v podstatě tady tyto případy mohou být vyřešeny pouze jako stížnost a vůbec nemusí dostat k tomu nezávislému orgánu, kdy podle úmluvy o ochraně lidských práv evropské, vlastně ta úmluva, kterou řeší Štrasburg, tak zde je potřeba v případě tady těch podezření z nelidského a krutého ponižujícího zacházení, aby to od počátku řešil nezávislý orgán. A ten mechanismus tady tak trochu chybí. A já bych právě viděla trochu tady prostor pro tu prevenci a nějaká metodická opatření, aby když se policie doví o takových případech, aby to automaticky postupovala inspekci, která posoudí, jestli jde o trestný čin nebo ne. Tady přicházíme k té nové kvalitě a to je to, že my se v podstatě tím budeme zabývat z hlediska toho, že se jedná o podezření z protiprávního jednání. Takže i když tu záležitost, která skutečně nemusí být důkazná od samého začátku, nebudeme řešit prostředky trestního práva, ale bude řešena prostředky prověřování toho příslušného orgánu vnitřní kontroly, tak je to taky policejní orgán. A samozřejmě generální inspekce o tomto musí být informována. Příslušníci inspekce jsou spíš chápáni jako démoni rovnou z pekla řadovými policisty, takže žádný kamaráčov, to rozhodně ne. Jako opravdu ta pozice inspekce z hlediska chápání řadových policistů je obrovský respekt a strach. Jo. A další věc, že vím, jaký efekt mělo třeba zavedení institutu zkoušek nebo testu spolehlivosti z hlediska toho zákona, z hlediska inspekce, že mnoho policistů změnilo prostě o 180 stupňů svých chování. V roce 2006 bylo 24 oznámených případů pokusu o podplacení policisty s tím, že ten stav byl tak nějak stabilní a najednou v roce 2009, kdy začaly zkoušky spolehlivosti, se ten počet oznámených případů strojnásobil. A ten trend je v podstatě do dneška. Vracím se zpět, není to náhodou ta prevence? A odpovídám, ano, je to prevence. Já bych se teda ještě chtěla vyjádřit k tomu, že inspekce je vnímána jako nějaký démon. To je právě otázka proč.
Někdy to může být i právě z toho důvodu, že nemusí být vůbec předvídatelná a může být používána jako nástroj. Já tak trošku čekám, že možná i od vás, od těch nevládek a nebo od veřejnosti, že budou přicházet nějaké podněty, které můžeme řešit a můžeme se k ním nějak postavit. Byla teď řeč o těch výsledcích. My trošku chceme, aby ty výsledky toho GIPSu také trošku jaksi korespondovaly s tou prevencí. No, když se třeba vyskytne nějaký trestný čin policie, že je jaksi mnohonásobný a že je častý, tak se budeme ptát, jaká ta prevence byla ze strany GIPSu udělána, aby k tomu nedocházelo. No. Tyhle informace, které jste tady říkal, které pro mě osobně, jako zcela nezávislého pozorovatele, rozmělňují strašně moc nějakých pochybností. A si dovedu představit, že jdou úplně zjednodušeně na ten web prostě dostat s stylem otázek a odpovědí, s stylem prostě nějakých jednoduchých formulářových letáků, nějakou masivnější informační kampaní a tak dále. To vůbec není kritika, to je prostě, říkám, fungujete dva měsíce, ale ta příležitost je pořád ještě obrovská.